tak ono vlastně v playoff je úplně jedno, jestli prohrajete, jak včera Hradec 8-0 nebo 1-0 na nájezdy, prostě ten bod je dneska jejich a co k tomu říct, no. Měli jsme dvě přeslovky 5-3, ty jsme nedali a i když jsme tam měli tlak, tak prostě ten gol nám tam nepadl a pak nájezdy dali o jeden víc, takže vyhráli. V čem byl hlavní rozdíl proti tomu včerejšku? No, tak oni se to snažili hodně dohrávat a to vlastně prostě ty přeslovky nám dneska chyběly a vždycky, když dáme nějakou přeslovku, tak nás to nakopne a dneska tam žádná nepadla, což byla škoda a kdybychom dali třeba jednu tu 5-3, tak je ten zápas za trošku jinačí, protože oni by museli začít útočit, ale takhle to bylo pořád. Vlastně oni hráli zodpovědně a hráli to dobře a škoda, že tam nějaký gol nepadl. Ty sám jsi měl jednu velkou šanci v závěrečné části, kolik tam chybělo, abys to zametl do té prázdné brány? No, tak jsem udělal špatně, jsem vlastně jenom tečoval, ale mohl jsem to tam normálně doklepnout a Ondra mi to výborně dal a škoda, no, mohlo to rozhodnout. Co říkáš na to, že vždycky, když tým prohraje, tak ten druhý brankář si připíše čisté konto? Tak a golmani chytají výborně, takže je to zajímavý, ale prostě zatím tak je, tak budeme se snažit, aby to tak bylo i příště. Takže nevím, no, golmani chytají výborně, playoff je o obraně hlavně a o tom, kolik vlastně gólů dostanete. Většinou playoff se třeba vyhrává na 3 góly a když nepustíte žádný, nemůžete prohrát.